No už shit, kámo, tam se něco stalo. Tam je vrtulník. Ještě než začne video, tak vás poprosím o like, odběr, zvoneček a komentář. Ať jsme všichni šťastní a my jdeme na video. Servus, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to jsou American Truck Simulatory, je pátek, první dubnový pátek a máme tady zjištěnou úpravu hry, OK, dobře, byly to nějaké modifikace, ani nevím, co jsme dělali před tím čtvrtrokem, kam jsme jeli, tam jsme měli namířeno. Jak víte, stále nemám koupený Kansas ani Oklahomu, protože nebude to koupený, dokud nebudu mít prozkoumaný třeba, já nevím, chtěl jsem říct celý Utah, ale to mám. Nový Mexiko mám taky, Arizonu, Texas nemám, ty vole, Arizonu nemám. Zkusíme z Phoenixu do El Paso, to by mělo být někde tady, ty vole, El Paso, kámo, kompy, jo. 8 hodin, to by možná tak mohlo být na těch, na ty tři díly. Jako v té Americe ještě, ale El Paso objevíme, objevíme Tucson, objevíme San Simon. Ty vole, tohle to vůbec můj profil. Jako teď odnovuvažu. Jo, je, dobrý, pohoda. Dobrý, takže z Phoenixu do El Pasa můžeme dát 14 000 dolarů. OK, dobrý, já se tady na to napiju. A jo, mám druhou bradu, kámo. Neřeš to. Neřeš to, vole. A OK, jdeme na to. Já doufám, že tam nemám nějaký zimní módy, že jsem se všechny odstanil. Myslím si, že jo, ale jestli si nejsem. Dobrý, nejsou tady zimní módy. Jedeme, jinak u Eurotracku se blížíme k dílu 100. V pondělí vyšel 98. díl. OK, ani jsem nevyjel a hnedka mám poškození. Pohoda, kámo. Jo, vyjedeme takhle. OK, tady něco objevíme. A jinak k těm Eurotrackům natáčel, teďkom v pondělí vyšel Perzanil Gontura, super. Pondělí tak vyšla vlastně 98. díl. Stej díl bude speciální v tom, že bude hodinovej. Respektive budu se snažit udělat hodinovej. A tady to je vlastně 85. díl, to znamená 15 dílů do stovky. To znamená 15 týdnů do stovky do stého dílu American Trucků, takže to bychom mohli taky dát. To bychom mohli zvládnout, au, do čeho jsem to nabořil, kámo. To bychom mohli úplně zvládnout, bude bez problémů, bych to tak viděl. OK, vůbec nevím, jako kam jedeme, jo, ale proč to tady sjíždíme hnedka, nevím. Jo, my nesjíždíme jako, tohle to se mi líbí zase, že vidíš přímo v této mapě, že vidíš přímo kam jedeš, ne jak v American Truckích, jo. Vím, že jedeme na Tucson, takže jedeme na Tucson. Pokud se tak čte Tucson, Tucson, vole. Já mu budu říkat Tucson, to zní tak dobře, Tucson, kámo. Jak ono se to jmenuje, kurva? Vážně mi tam najel týpek, ty vole. Tady si to budeme moc přečíst, kámo. Jo, Tucson, kámo, Tuc jako ty suženky a Son jako syn, ha? Dobrý, kámo, Tucson, vole. Je to Tucson. Omluvte mě, pořád pracuju, takže musím koukat tamhle občas a kudy jedeme teď konc. Natáčím to prakticky ve stejný den, jako jsem natáčel všechny díly, nebo respektive, jako jsem natáčel pondělní díl Eurotracku. Oni jindy vlastně Eurotracky nebudou vycházet než pondělí, teď koncem to měsíc, jo. Plánuju ale udělat, nebo respektive to už víte od začátku měsíce, od začátku roku vlastně, že každý dva měsíce vycházejí shorty. Je to takový shortový měsíc. A kam se sereš, kámo? Nikam, jedem, tudy, dobrý, jedem. Hele, myslíš si, že jako uhne tady ten týpek? Víš, co to je za klaxon, ty vole, poslouchej, ne?
Já ti jako klidně jako zatroubím ještě víc, vole. Já ti klidně zatroubím ještě víc, vole, jestli chceš. Tak jo lidi, teď aktuálně mi přišla zpráva od šéfika, vole, takže hej, beru. Od mýho milovaného šéfika, vole. Good. Takže tohle to prošlo. 75 mil v hodině, je tady 65. Aktuálně jsme v Arizoně, počkej, my jsme neobjevili Tucson. Že jsme rovnou jakoby v Arizoně. My jsme jeli, joha, aha, počkej, cože. Však jo, však, co to je za město, kámo? Sem chceš jet, ty vole. Jsem tady nakonec mapy úplně. K Plastrově asi nové. OK, dáme si, kde by tak mohla být půlka? Hele, na hranicích, dáme si na hranicích prostě. Prostě si dáme pauzičku na hranicích, jo? Jednoduše řečeno. Bude to tak na 2-3 díly. Tohle video, takže podle jako dílky trasy předpokládám na 2-3 díly. Jo, ale jindy prostě nevím. Mně se líbí, jak se tam pomalu vzadu formujou ty hory, ne? Hele, nádrž mám přesně na dojetí, nebo nemám? Čekej, kolik mám? 59 mil až 11 litrů toho nafty, jo, nebo fuelu, nebo co to mají, vole. Kamo, ty FPSky se z mě dělají prdel, ne? Snad, vole. Jakou mám spotřebu? Nevím, já tady nevidím spotřebu, tady nikdo prostě nevidí spotřebu. Bude, si to jako musíš vypočítat, vole. Zase tak dobrý v matice nejsem, kámo. Vidíš, tady prostě nikdy nevidí spotřebu? Parked menu, press enter to enter parked menu. Asi musím ptát, že? OK, dobře. Dobře. Jdeme nějakých 69 mil v hodině, což je jako přiměřená rychlost docela. Když je tady 75, ale já si zkusím nastavit, počkej, 70. No, ale teď to půjde nahoru, kámo. 75 mil v hodině si nastavíme na tempomatu a jedem, kámo. Možná, počkej, já možná přidám ještě jeden někde nějaký bodík, aby to tak vycházelo plus minus na 3 díly. Takže, tato benzínka bude první. A ne, hovno. Tato benzínka bude první, kámo. To je, co bude zajímavý vyjíždět, ale OK. Tam jsme za chviličku. Objevíme Tucson. Objevíme tady nějakýho prodejce nebo něco. Tadyhle je ta agentura, že jo. OK, dobrý. Je to hodina 31 minut k dalšímu bodu. Já jsem rád, že to takhle vychází, tyhle ty trasy. Že jakoby prakticky to natáčím hnedka po sobě. Takže pokud přijde nějaká velká aktualizace, tak se mi to prostě nevypne ta cesta, že jo. Takže to je dobrý. Příští týden teda bude v pátek 86. díl a tam jako vůbec nevím, ty vole. Prostě hej, ty hory jak se zmotňujou, ne? A toto mám, vole, nastavený úplně na nejvíc. No oh shit, kámo, tam se něco stalo. Tam je vrtulník, no jo. Ty vole, co to je, kurva. Týpkovi jenom spadla ta, vole. Hej, sleduj, ne, počkej. Já ho přelítnu, tohle debila. Sleduj, ne.
aha, on prostě, vtf, já vím, že tohle to jako nebude, bude divný pohled, ale ten policaj vypadá dost zvláštně, teda. OK, aby to vypadalo pěkně, vole. Pád letadla, kámo, no. Kdo by to byl řekl, že tady jako uvidíš pád letadla? Ale zajímavý, hodně zajímavý, jako hodně zajímavý pád letadla, no. Dobře, tak jo. Mohli jsme využít, to je tu slon, že jo? Myslím, že jo, myslím, že jsme právě u tu slonu, ale já nevím, jestli ho objevíme nebo ne, vole. Pro mě je to jako záhra, jako jestli ho objevíme, tak je to ideální. Jestli ne, jedeme směr El Paso, mám pocit. Jestli ne, tak to je jedno, podíváme se do toho města nikdy jindy. Ale měli bychom jít skrz něj, teda mám pocit. Takže jdeme směr El Paso. Přijde mi, že ty americký tahače držej v zatáčkách líp než ty evropský. Musím říct než ty český, ale... Ty vole, jděte do hajzlu. To nemohlo to letadlo spadnout tady třeba? Nazdar. Ty vole. Ty byl zlomený vejpůl prostě víš jak. Už to nemá, hele, nemá to takový zvuk jako na tý, objevil si město Tucson, OK, dobrý, objevili jsme to. Měděný stát, objevíme ještě jedno město, ale to objevíme v příštím díle, to objevíme za týden. A, no, tak jo, no, jsem zvědavej. Jako docela mi, nechci říct, že dochází nafta, ale jaký mám kurva dojezd? Tady prostě nevidíš dojezd. Ale vidíš, že baterka má 13,9 V. Tady prostě nevidíš dojezd, kámo. Ale vůbec, jako. To jako musíš prostě odhadovat. Jasný, no tak ono, když jedeš po tom, že jo, když jedeš po Road 66, tak jako nemusíš prostě odhad, že jo. Natankuješ na začátku, tankuješ na konci prázdnou, že jo. Jednoduchý, vole. Jako po Road 66 nechceš jet, teda to jako určitě ne, ale... Po Road 66 jet nechceš. Tak jo, jsme u naší benzínky, koukám. Jsme u naší benzínky, takže, OK, tady sjíždíme teda. Sierra Vista, furt jsme v Arizoně, myslím. Kurva, z jakého státu jedem? Do prdele, z jakého státu to jedem, vole, Arizona, ne? Mám pocit. Mám pocit, že Arizona. Jedeme do El Paso, to vím, vole. El Paso Fright. No dobře, no, tak jo, to je jedno. Jo, počkej. A, jak to tady, kurva? Jak to tady je? My jsme jako měli jít hned takhle, vole. Jo, my jedeme do El Pasa, aha, já jsem nevěděl, že jedeme do El Pasa. Tak jo, zajedeme si tady do Aeronu. A budeme pokračovat v příštím díle v naší cestě. Nevychází to na 20 minut jako Eurotrucky, popřípadně na 40 minut, ale to nevadí. OK, tady je něco, tady hned si odpočívadlo, mám tady motel dokonce, OK, dobře, kámo. Rest area, berou tam karty, vole, to je pěkný, že to vím. Dobrý, tak jo, já to zaparkuju tady, na obrubníku, sice bych asi neměl, ale to je jedno, to nevadí. V dnešním díle... Se s vámi rozloučím, pokud se vám tohle splej, líbil like, odběr, koment, sdílení, podpora, nezapomeňte dolů do komentářů napsat něco pěkného. Rád si počtu. A v příštím díle budeme pokračovat přesně z tohohle pohledu. A já se na to budu u dalšího videa. Takže u dalšího videa v pondělí Eurotruck Simulator 2. A děje.